To, co se ještě nedávno označovalo jako dezinformace a Putinova propaganda, se opět ukázalo jako pravda. Polský ministr zahraničí Radoslav Sikorsky propálil, že vojáci ze zemí NATO již na Ukrajině jsou. Co nebylo prozrazeno, je původ zemí. Toto přiznání přichází v době narůstajícího napětí mezi Západem a Ruskem, kde každý krok na vojenské šachovnici může mít nepředvídatelné důsledky. Sikorského slova byť možná neúmyslně odhalují širší pravdu o západní vojenské přítomnosti na Ukrajině, která překračuje rámec čistě obranné strategie. Přestože je cílem NATO podporovat Ukrajinu v její obraně, tato situace vyvolává otázky o možném eskalování konfliktu do bodu, kdyby se mohl rozhořet plnohodnotný mezinárodní konflikt. Vývoj situace, zejména Macronovy snahy o získání podpory pro možnou vojenskou intervenci, naznačuje, že se můžeme pohybovat na tenkém ledě. Diskuse o vyslání vojsk států Evropské unie a NATO na Ukrajinu představují potenciálně nebezpečnou hru, která by mohla vést ke kolapsu již tak křehkého mezinárodního řádu, který se snažíme udržet od konce druhé světové války. Zde je nutné zmínit cvičení Steadfast Defender 2024, které je největším vojenským cvičením Severoatlantické aliance od konce studené války. Během ledna až května 2024 se do něj zapojí všech 31 spojeneckých zemí, včetně Švédska, s účastí přes 90 000 aliančních vojáků. Toto cvičení zahrnující posílení evropských spojenců prostřednictvím zapojení amerických vojáků v zemích sousedících přímo s Ruskem a na východním křídle aliance je jasným signálem Moskvě v době pokračujícího konfliktu na Ukrajině. Jeho rozsah a umístění mohou být vnímány jako přípravy na potenciální eskalaci konfliktu, zvláště v kontextu diskuzí o možném vyslání dalších vojenských sil na Ukrajinu. Z pohledu Ruska jde o jednoznačnou přípravu státu NATO na vojenskou konfrontaci s Ruskem. Cvičení je jen záminka, jak soustředit vojska NATO u ruských hranic. Zvlášť pozornost vzbuzuje neobvykle dlouhá doba trvání cvičení, téměř půl roku, což je atypické a může být interpretováno jako strategické pozicionování sil před možným konfliktem, dalece přesahující běžný rozsah a charakter standardních vojenských cvičení. Celá tato situace naznačuje, že přítomnost vojáků zemí NATO na Ukrajině není jen prázdnou hrozbou nebo spekulací, ale realitou, která má potenciál značně změnit dynamiku konfliktu v regionu. K možnosti vyslání českých vojáků na Ukrajinu se vyjádřil i prezident generál Petr Pavel, který v posledním rozhovoru pro server Aktuálně.cz plně podpořil vyslání českých vojsk na Ukrajinu k plnění tzv. Nebojových úloh nejrůznějšího charakteru. Jako příklady uvedl například výcvik ukrajinských vojáků přímo na Ukrajině, tedy na místních cvičištích, která čelí pravidelným raketovým úderům z Ruska, nebo práce v opravárenských závodech, kde by čeští vojáci měli přispět k opravám vojenské techniky. V takovém případě je třeba si uvědomit, že český voják a Česká republika se tak stávají legitimním cílem, protože zapojením do konfliktu narůstá riziko přímých konfrontací a možných odvetných akcí. Jak dlouho potrvá, než ruské letectvo zasáhne velký výcvikový tábor na západě Ukrajiny, kde čeští a polští vojáci budou cvičit ukrajinské síly? Prezident generál Petr Pavel uvedl, že nasazení českých vojsk na Ukrajině by bylo možné na základě dohody v rámci NATO. Je nejasné, zda počítal se souhlasem všech spojenců NATO nebo jen jejich většiny. Nicméně, vzhledem k tomu, že rozhodnutí o ukrajinské misi již bylo přijato, nyní se klade důraz na přizpůsobení veřejného mínění prostřednictvím mediálních kampaní, aby se minimalizovaly protesty a obavy veřejnosti. Proto jsme neustále svědky nenápadných připomínek k veřejnosti, že se musíme připravit na válku velkého rozsahu. Generál Pavel zdůraznil, že NATO a Evropská unie by se neměli nechat zastrašit Ruskem a nechat Moskvě rozhodování o tom, kdo smí být na Ukrajině rozmístěn. Podle něho je to Ukrajina, která má právo rozhodnout, koho si na své území pozve. Přestože je to logicky pravdivé v kontextu probíhajícího konfliktu, může takový postoj vést k dalším napětím a eskalaci situace. Pavel svými vyjádřeními zdánlivě minimalizoval obavy z možné eskalace konfliktu, posílá je signál, že NATO nepředpokládá, že by Rusko začalo útočit na vojáky z členských zemí NATO umístěné na Ukrajině. Tím nechtěně naznačil, že aliance očekává, že Rusko se po rozmístění vojsk NATO na Ukrajině bude snažit vyhnout otevřenému konfliktu s 31 členskými státy a zachová určitou zdrženlivost.
Ukrajinská armáda začne umísťovat své jednotky zbraně a další vybavení pod ochranu NATO v těsné blízkosti jejich základen. Využijí ochranný štít jejich protivzdušné obrany, zatímco bude pokračovat v ofenzívě proti ruským silám s podporou a zabezpečením ze strany NATO. Intenzita útoků proti Rusku se zvýší a jakmile Rusko zaznamená, že ukrajinské ozbrojené síly skrývají své zbraně a munici v bezpečí základen zemí NATO a zjistí, že vojáci NATO se podílejí na opravách ukrajinské vojenské techniky a trénují rozsáhlou ukrajinskou armádu v táborech na západě Ukrajiny, stane se jen otázkou času, kdy tyto pozice budou cílem útoku řízenými střelami. Avšak ani nejpřesnější střely neeliminují všechny rizika. Pokud raketový úder zasáhne vojáky NATO, povede to k tragédii, se kterou se rodiny v Evropské unii budou muset vyrovnat při návratu svých blízkých, nejčastěji v zinkových rakvích. Následně bude na pořadu dne rozhodnutí o buď stažení vojsk nebo odvetném opatření proti Rusku. Pokud by členské státy NATO interpretovaly jakýkoliv útok na své vojenské jednotky na území Ukrajiny jako napadení v rámci článku 5 Washingtonské smlouvy, ocitly by se ve velkém rozporu se základními principy této smlouvy. Washingtonská smlouva explicitně definuje kolektivní obranu v případě, že jeden z členů je napaden na svém území, což Ukrajina není. Tato interpretace by tedy byla v přímém rozporu s literou a duchem smlouvy, protože Ukrajina není členem NATO a jakékoliv bojové akce na jejím území nespadají pod garance kolektivní obrany podle článku 5. To by mohlo vést k právním a politickým komplikacím uvnitř aliance, jelikož by znamenalo významnou reinterpretaci závazků NATO, která by mohla být považována za neslučitelnou s existujícími mezinárodními smlouvami a principy mezinárodního práva. Přemýšlejme, který scénář by v současném politickém a vojenském prostředí v Evropě získal převahu. Výroky prezidenta generála Petra Pavla jednoznačně připravují půdu u veřejnosti pro nasazení českých jednotek na Ukrajině. Musíme být ostražití, aby se tato iniciativa nestala jiskrou, která by mohla zapálit plameny třetí světové války. Historie nám ukázala, jak snadno mohou lokální konflikty eskalovat do globálních katastrof, a v tomto nestabilním světě je naším společným zájmem hledat cesty k deeskalaci a mírovému řešení konfliktů. Pokud se vám videokomentář líbil, neváhejte dát like a přihlásit se k odběru našeho kanálu. Každý váš like a odběr nám dává jasný signál, že to, co děláme, má smysl a motivuje nás k tvorbě dalšího obsahu.